Ahoj děti, na straně 54 pokračujeme druhým cvičením. Vidím, že je to slovní úloha. Prosím, vyřešte sami, protože tohle určitě zvládnete. Přerušte video. Děkuji. Vyřešeno. Co jste udělali nejdříve? Přečetli zadání. Přečti, graficky znázorní a úlohu vyřeš. Je tady i nápověda. Vy jste si otočili sešit, já to udělat nemohu, takže to zkusím takhle. Podobu jídla od stolu neodcházíme. Hm? Kdo by také lítal s plnou pusou od stolu? To je nerozum. K čemu mi to tady bude? Uvidíme. Přečetli jste si zadání slovní úlohy. 96 žáků bylo na školním výletě a obědvalo v restauraci. 20 žáků po dobu jídla odbíhalo od svých stolů. Kolik žáků se chovalo správně? Je tady otázka. Potrhneme otázku. Já to dělám červeně. Kolik žáků se chovalo správně? Takže jsme přečetli a graficky znázorníme až za chvíli. Nejdříve si musíme vyndat důležité informace. Takže celkem, to je tady, 96 žáků. Takže mi tady stačí jenom to číslo 96. Znázorním, 96, 9 desítek, 6 jednotek. Vejde se mi to stvém? Takže 1 desítka, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 desítek. Pro jistotu opatřím číslem, abych si to nespletl. Oni nejsou zase tak moc velké. Takže to mám už 90. No a 6 se mi za to nevejde. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6. 96. Odbíhalo tady 20 žáků podobu jídla. Odbíhalo, takže 20. A teďka pozor. 20, to jsou dvě desítky nebo jednotky. Dvě desítky, takže 10 šlo od stolu pryč, 20 šlo od stolu pryč. No, takže kolik žáků se chovalo správně, to jsou ti zbývající. 96 minus 20 rovná se 76. Odpovíme, kolik žáků se chovalo správně. Správně se chovalo 76 žáků, ale u těchto těch slovních úloh já vždycky píšu, co dělali, co konkrétně dělali. Takže od stolu neodbíhalo 76 žáků. Tak, na začátku věty, velké písmeno. Dále napojíme ze spoda od tak, stolu, nebo ne, stolů, ne od jednoho, od více stolů. Tady to máme od stolů. Kdyby tam bylo krátké, tak by to znamenalo od jednoho. Má přece 96 žáků, nebude u jednoho stolu. Od stolu neodbíhalo, tak pozor, to je dlouhé slovo, ne od měkké i tam je, bí, ha, lo, neodbíhalo, šest žáků. Žá ku, tak a ještě žáků, žáků, tečka na konci věty. Tak, ještě řešení tady, ano, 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 je znázornění, jo, jim se to vešlo vedle sebe, mě ne, tady je ta klasická odpověď, správně se chovalo 76 žáků, ale já raději píšu, co konkrétně dělali. A jak to máte vy? Taky správně, že ano.